A já jsem Maťa, vítám vás dneska zase u Robloxu a dneska tady mám zase Vendu. Čus! A hrajeme Murder Mystery 2 a doufám, že nám to půjde. Bude sranda dneska, už Venda mě furt chce dneska zabíjet, zatím se mu to moc teda sice nevede, což je škoda, ale třeba se mu to ještě povede. No, pokud budeš murder, tak možná taky. Možná jo. Jinak jsme na VIP serveru od Vendy, takže tady máme lidi, vás jako fanoušky, protože jste se na nás připojili, což je strašně super. A tady jsem mrtvá. Jak tam ležela? Ležela jsem tam. Jinak lidi, byl update, takže už jako nesbíráte coiny, můžete si tady vybírat mapy. Což musíme říct, Vendou, že se nám strašně líbí a fakt jsou hezký, propracovaný. A je to něco jiného, než to bylo. Když ty mapy, to už jako ten výběr to tady taky bylo, jo, ale... Já si to nepamatuju, já jsem tam nikdy nelezla. Ale jakoby jsou, viděl jsem tady nějakou novou, jo, takže, což je fajn. Třeba, počkej, House 2, to ani neznám. No proto jsem tam šla. Nebo si myslím, že to možná budou nějaký mapy, které jsme ještě ani nikdy nehráli, no. No, je to právě dost možný, je tam fakt jako hodně map, takže furt hrajem něco jiného. Jo. Tak jo, Vendo, co seš? Bohužel. Zase Innocent. Zase Innocent, chudinko moje. Já na to prostě nemám šanci. Teď jsem měl šanci být murder 8%. Já zase chudinko moje. Nechápu. Já jsem prostě mimo z toho. Ahoj. Co? Ne! Děláš si ze mě legraci? To ne. Dobrý. Makino. Ne, mačkám blbý tlačítko, sakra, já nevím proč, ale jak mačkáte toto Ečko, tak já mačkám trajku. aha. Prostě, jak to přimačkanáte tu, jakoby na tu jedničku, no chápete mě. Ale nevadí, zabila jsem Mendu, což je pro mě. Ježišmarja. No co, mám z toho radost. Koukám, no. Ty bys toho měl radost taky, tak co děláš? Já můžu mít radost, ty ne. A proč zase já ne? Proto. A rozný s tebou. Co dáme? Ten house bychom si teda mohli už projít. Jo, ale ten známe akorát. Jo, jo. Já jdu dám zase NS Studio. No tak ne. Tak bude house. Příště. Jo. Uvidíme, jestli se to podaří vůbec. Ano, hele, třeba budeš murder. Oh. A nebo taky ne. No, spíš ne. Já mám 8%. Já taky. To je trapný, co? Jo. Se jdu schovat. Tak já se tam nedo... Já se jdu taky schovat. Já se tam ale nevlezu. Get strašně mi vadí, jak mám ty křídla, takže se nikam nevlezu. Šerifní. Oh. Ajajajajaj. Někdy někdo zabíjí. Oh, ne! Ne! Dobře. Ne. Kdo tě zabil, prosím tě? Já už nevím, jak vypadal. Já říkám, takový černej. Vážně tady všichni, co jsou zabití, tak jsou zelený. Jsou zelený? Když je taky zeleně. Jo. Dobrý, už jsem selektor, že jsem jediná. To bude podle mě nějaký zvláštní nůž. Jo, je to možný. Ale vidíme ho tamhle. Bo já se aspoň myslím teda jako no. Šerifovi to moc nejde. Je trošku mimo. Ten jakoby, že se ani nepodívá a střílí. No jasně no. Až teďka. Tref se už. No to jsem to chtěla říct taky. Já chci vidět bitku. Bitku. Ah, on zabil. Maki? Je to na tobě. Ale vlastně nejdřív jsi mrtvá. Kdo říkal, že jsem mrtvá? Ne? Ne. Jo, počkej, to je ta tvoje kopírka! Jo, prošel ten murder? Ne, vyhráli ne, jsme. Vyhráli jste. No, no. Super, super. A já zas nic. A ty zas nic, umřel jsi zase jako první. Jo. Smula. Ale fakt není fair tohle jako. A nevadí, třeba příště. Možná. A nebo taky ne. No. Sázím spíš na to ne. Hej. Hrozný tohleto. Ale já za to nemůžu. Může. Nemůžu. Jo. Ne, můžu za to ty lidi. Jo, aha.
Může za to každý a ne jenom já. No, klasika. Nebo takhle, mimo mě. No. To je ještě lepší. To je to nejlepší, viď? Ano, musím říct, že ano. Bože. Tak co tam vybíráte? A nic, už se zapíná. No jo, zase 8%. Ale jo, taky 8%. Zvláštní. Možná si taky nějak upravili, já si to zatím pamatuju, že to většinou bylo, že když jsi víc hrála, tak tím se ti to víc nabejvalo. Jasný. Ale teďko to jako kdyby to vypnuli, no nevím. Nevím. Divný to je. Nevadí. Já už jsem se schoval. Copak? Aha. Copak? Ty se můžeš schovat do umyvadla? Cože? Jo. Do umyvadla? Jo. A do jakýho? V kuchyni. V kuchyni? A kde je kuchyň? Hej, já jsem v kuchyni, já jsem vám tam skočil Adam, a já říkám, co? A teď jsem tam chtěl skočit taky a on pej. Tu jsem já, padej. Tam je, tam seš, fakt? V tom umyvadle, můžeš do něj, no, skočej. Ale jakož on tam je, tak tam teďko už nemůžeš. Aha. A proč tebe nemůžu zabít? Já tam nejsem. A kde seš? Já jsem utek. Jak jako, že jsi utek? No já jsem utek. Jseš jako vrah, jo? Já jsem, nechci říkat, jsem byl v lednici. Ježišmarja! Já pár říkám, dojzo, ona je vrah. A teď já pár, co budu dělat, tak já jsem šel pryč. Patvara! Jo. Ale měla jsem 8%, ale byla jsem murdr. A jak to? Ty jsi dneska furt a já vůbec. Ale to jsem měla i minule, jsem měla 8% a byla jsem. To je hrozný tohleto. Divný. Tohleto fakt není fair, lidi. Kůšek mi chyběl. Lidi, ještě tak napište nám, jak se získávají ty coiny, protože za ní tady to jako nevidím, že by tady nějaký coiny byly. Pravda, asi tady nejsou. Je divný, ale... Nevím, no. Nebo jsme dost špatní, tak jsme ještě nenašli. No, anebo. Tak schválně, co bude teď? No, já jsem myslím... Co to je za mapu? Jo, tohle jsme už hráli. Jo a jo. To já se jdu schovat někam. Kde je Murdr? Přiznejte se. Nepovím. Adam. Kde? No. Uvidíš ho pak. Kde je Adam? No, je to zabiják. A jak vypadá? Takový červený. Červený? Tamhle ten? Ne. Za tebou! Já jsem střílela! Přísahám! Já úplně tě viděl a najednou za tebou jsem objevila úplně do hajzlu, tak to nedá. Ale pak jsem mačkala to, on byl rychlejší, ale přitom byl daleko ode mě celkem. Nevadí. Málem, Maky, málem. Smůla, tak si počkáme na další hru. Ok, za chvilku nám začne další hra a poslední a doufám, že Venda nebude Murdr. A proč ne? A proč jo? Teďka jsem tam byl strašně potichu, tak jsem se bála. Je. 8% zase. Já taky. A hádej. Seš. Ne. No. Jak to, boha? Ale nevím, já asi na tom dneska... blbý štěstí, nebo tě nemají rádi. No, úplně neštěstí. Nic jiného mě nenapadá. A hlavně žádný coiny tu nejsou. Asi blbě hledáme. Já jsem se schoval. Jo, já jsem zrovna v tom třetím patře tady. Já taky. Vážně seš Maky Murdr? Sakra, teďka jsi mě viděl, kde seš? Hehehe. Neřeknu. Tady nejseš. A zabila jsi už toho šerifa? Já ne. No tak to ještě nevylezu. Ale byla jsi přímo u mě. Kdy? No dneska. To vím taky.
Nice! Jo, to zbyl to! Tak to byla náhoda jak prasa. Já úplně vidím, jak tam ke mně skáče a najednou říkám, super, no, takže to mě máš. A teď se tam jenom objevíš prostě, co? Takovej dobrý štěstí, co jsem tam měl, a prostě nebo tam jo. Přijde. Pacient! Jeden. Druhej. O, dobře. Sakra! Sakra! Jak nevadí. Tam leží. Ale potvora ještě si na mě mu ještě zatancuje. Hrozný. No nic no. Ale mi to asi moc nejde. No nic lidi, to bude asi všechno. Byť Mendo. Jo, počkej. Dobře. Pokud se vám to líbilo, můžete zanechat like a samozřejmě, když se vám to bude líbit, třeba to nahráme znova. Byť Mendo. Ano. Mějte se krásně a čus. Čus.